Jo, tady jsem tak trošku marnej. Až aspoň ty 200. Takže... 305. Ale vypadá to pěkně, to jo. No, čumím přes to. No, set a course for that area. All forces proceed to that area. Pomíjí pěkně, natřený. Let's give them a hard time. Jo, je to hezký, hezký modílek. Moc pěkný. Člověk se tady potěší okem, takhle si prohlídne práci, vidí někoho, jak to hezky zmodelovali. Jo, to mám přímo přenosu na takovou kámo. Takže mají takový. Tak se asi chci nechat vytlačit. Pánové, já mám ještě jeden posezení, stavej sem, tak přijdu. Dobrý, jasný. Enemy team has taken the lead. Wait, Tanya. I'm glad that I'm here. I'm going to be able to stand there. Tak to otočí na pěšku. Tak jak to točí, ale není to zase tak velký. A když si máme však velikostně, tak jsme skoro vlastně stejný. Na to osazení těch kanonů je dobrý, jo. Škoda, že nabíjejí, kdyby byly aspoň tak 18, 22 sekund, jo, nabíjení, to by bylo zajímavější. To by se mohl jako chytat v těch jedničkách, ale tady když každý střílí, tyvo, co 2 sekundy.
tak jsi tady takový hezký teč, kosmos. Ale počkej, dostřel, dostřel, to má kolik? O, to se není špatný. Torpeda tu lítaj. Je, zase mi dlouho kousek výrodníků před nosem. All forces requesting cover fire. Ale nevadí, jednou musím vyžrat. Tak jdem. Nádherný exkluzivní bydlení. I na nábřeží by to nebylo špatný, koukím vlevo. Ty vado, je to moje pěkný, fakt hezký místečko. Já jsem umřel a teď se můžu požívat pořádně, ten Lukas. Jo, dobrý.
jeden za 7 máš dráždě a nechlup se. Kdybyš do něj narazil. Jo, narazíte. Nozo, máš to, paráda, ne? No jasně, bouknu taky. To, ten ti přidal budy, vůbec. User joined your channel. User disconnected from your channel. Tyvole, to bude dobrá bitva. Proceed to that area. Takže bacha, to je kritická bitva. Musí se pokuskat s chestrem. To se tady odpovídá, jak to tady je, ne? Teďka v tom čase. Je dostřel, že mi jedou torpédovat. Nevidím, nevidím. Thank you.
enemy team has taken the lead. Dobrý, tady něco dáme ještě, ty dáš. Já nic, ty jsou tam pohyblivý tyhle malý lodičky. Těch mají dost. Dobrý, pěkně jsi to tady dostával, dobrý. Tak podívej. Jo, to bylo dobrý.